My v tuto chvíli se chceme stát skutečně otevřeným prostorem pro pardubické občany a velice rádi je tady vítáme v průběhu otvírací doby, která je prakticky od rána až do odpoledních hodin. A toho nejvíce využívají díky nebývalé nadílce sněhu běžkaři. Už jsem v důchodu, starám se o mámku a tak právě musím takhle spěchat, protože už jsem u ní měla být. V areálu závodiště jsou nově ustájení koně jízdní městské policie, což přímo vybízí k ukázkám pro veřejnost. Velice rádi bychom minimálně na jeden den v týdnu pozvali děti ze školek mateřských anebo škol základních, tak, aby se tady podívali na poníky, které budeme mít, zhlédli výcvik městské jízdní policie a prostě našli si cestu do našeho areálu. Co se týká plánů v tomto roce po nastěhování z mého oddílu na dostihové závodiště, tak pochopitelně chceme se daleko více otevřít lidem a veřejnosti na závodišti. Počítáme s tím, že nás budou navštěvovat nejen mateřské školky, ale i základní školy v Pardubicích, kde jim ukážeme výcvik koní a jak vlastně ta městská policie na tom jízdním oddílu pracuje. Větší otevřenost veřejnosti sebou ale přináší i bezpečnostní rizika. Proto areál kromě bezpečnostní agentury hlídají i průmyslové kamery. Máme rozmístěný kamerový systém ve stájích, tak jak už jsme avizovali před Velkou Pardubickou. Ty prostory jsou monitorovaný a já věřím, že to přispěje k větší bezpečnosti nejenom během dostihových dnů. Bezpečnosti při akcích navíc bude zřejmě pomáhat inteligentní systém ochrany, přezdívaný žirafa, který se poprvé osvědčil při Velké Pardubické. Umí to takzvanou bezpečnostní analýzu, to znamená, ta kamera je inteligentní, umí vyhledávat odložené předměty, umí komunikovat online případně s operátorem přímo s prostorem, to znamená, je to osazené nějakými bezpečnostními reproduktory. Systém má ale další přednosti. Dokáže ohlídat parkoviště nebo vstupní prostory. Může počítat vozidla, může počítat návštěvníky a de facto zvyšuje tím velkým způsobem bezpečnost v daném prostoru.